Je to hraní A nebo to je opravdový, jakoby, že agresivní, fakty, kluci se vytváří, ty emoce fakt jsou opravdový, nebo jim říkáte, "Ale, skoč po něm, až řeknete tady to. Mm. Ne, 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 tam žádný scénář nikdy není. Oni všichni mají volnou ruku a to je někdy, jakoby, až, že mají toho prostoru na tu, na tu jejich tvůrčí kreativitu až moc, protože někteří se projevují hodně výrazně, ale ne, žádné instrukce nebo noty od nás nemají. Každý ví, že si musí to PR nebo ten svůj obrázek budovat tak, jak uzná za vhodné, a je to na nich, potom jak se chovají na těch tiskovkách a rozhovorech a všude možně. Jasný, většina, já nevím, abych to dokázal přidomnat třeba k lidem, kteří s něma něco děláš a dáš jim úplně volnou ruku, tak třeba úplně vystřelit někam. Jestli tam vlastně na kontrola tady v tom, jelikož to je ta show, tak tam asi nemá být. Mm -hmm. No všechno má své mantinely samozřejmě, ale spíš se dá o tom potom mluvit zpětně, my málo co jsme schopni predikovat a někomu zakázat dopředu, to spíš když se něco stane, co se nám nelíbí, tak si to s tím člověkem vyříkáme a co to neopakuje a takhle to funguje spíše. Okay. Ale jak říkám, všechno má své meze a i my, i Clash of the Stars se snaží v nějakých mantinelech pohybovat já chápu, že když jdete čím dál tím víc vidět, tak dostáváte facky okolo a říkají vám, hele, chovejte se takhle nebo nějak. Jo, tak každý ví, jak, jak by si měli chovat lidi kolem, kolem sebe, ale málo kdo přemýšlí, jak by se měl chovat on sám, že? Takže takže to, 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 vnímám jako okolo sebe samozřejmě spoustu chytráků a chytrolínů, ale na druhou stranu i konstruktivní kritika nebo kritika v rámci nějakého, nějaké debaty na Instagramu může být přínosem. Já si čtu spoustu komentářů a jsem schopný vyvodit nějaké, nějaké názory nebo něco pozitivního i z toho třeba hejtu. A tam se těm, mně se třeba ještě líbí, já jsem koukal na nějaké ty reakce těch kluků, třeba potom, když skončili ten zápas a byl tam ten klučina, který vlastně byla ta tiskovka, on trošku ujel s tím ale ne trošku, pro trošku víc. A pak na konci, když vlastně skončil, tak ty jeho emoce, že řekl ten svůj příběh. Takže otázka je taková, mění Clash of the Stars charakter? Myslím si, že ano, že spoustu, teď nejsem si jistý, o mluvíš, jestli o Sensejovi možná. Sensei, já moc... Mus... Ten rapper. Nebo já, ten, co se tam hodně... Tam co přišel, přišel, přišel jakoby opilý na tiskovku tu úvodní, ale potom začal latinu, trenéři ho srovnali, začal makat, vysportoval se, zhubnul x kilogramů, začal vypadat, začal působit lépe a myslím si, že ano, že mu ten sport otevře oči, že po těch letech toho rockerského a, rockerského a rapo, rapového života, kdy prostě každý týden večírky, každý každý den de facto nějaká party, tak když zkusil ten sport a zkusil, jak chutná život sportovce, tak mu to zachutnalo, uvědomil si, že mu to pomáhá v životě i v té jeho hudební tvorbě a že u toho sportu zůstal. Samozřejmě ne v takové intenzitě, jako je, jako je tomu v rámci přípravy na zápas, ale většina nebo všichni z těch bojovníků, kteří u nás bojovali, tak u sportu v nějaké míře, míře zůstali a chtějí bojovat dál. Ustý, takže tak trochu i vychováváte ty lidi, co tam přijdou. No, to je trošku silná slova, ale dá se říct, že jo, že oni prostě vezmou si z toho spoustu pozitivního, nejenom, že si přijdou od zápasy, dostanou prachy a jdou dál. Oni nad tím přemýšlí a ví, že ten sport má smysl tak jako asi chápu i pro toho člověka, i když má nějaký vnitřní jako boj nebo problém, on tam je a teď vlastně oni, ty, ty fanoušci, že jo, a teď prostě oni něco mu říkají, tak já si myslím, že každý, jak jsme my lidi, tak si to pak bereme k srdci a začne má tím přemýšlet, tak možná to je to, co říkáš. Jo, určitě, jako to jsou většinou lidi, kteří už mají nějakou zkušenost s, s veřejným vystupováním, vystupování na sociálních sítích a dokáží pracovat s názory prostě fanoušků a okolí. OK, OK. A dobře, a jak si teda toho člověka Vybíráš nebo vybíráte podle toho podle fyzické struktury, nebo podle toho samozřejmě je tam nějaký cashlo, nějaký peníze, tam marketing, mm -hmm. OK, ale musí to být taky jako i drive. Musí, musí mít ten člověk nějaké charisma, nějaký charakter, něco mm -hmm. zajímavého, musí z něho jít nějaká energie, aby dokázal zaujmout ty diváky. A jak jsi řekl správně, samozřejmě tam hraje roli i ten sport, ta nějaké váhové kategorie, dovednosti a zkušenosti v rámci bojových sportů. To, co ten člověk dělá, jestli je to TikToker, zpěvák, rapper, cokoliv, a podle toho skládáme ty zápasy tak, ať mají ideálně nějaký příběh, anebo ať jsou ty dvojice poskládané tak, ať mezi nimi nějaký příběh může vzniknout. Ať to lidi zajímá, ať to nejsou prostě dva náhodní lidé, kteří se prostě poperou, a nebude mezi nimi žádná energie, nic, nic navíc. Chápu, chápu. A i ty limity jsou takové, že třeba ten protivník má o 30 kg jo? To se stane, ano. Zase nejsme úplně profi organizace ve smyslu toho sportovního ducha nebo těch sportovních disciplín, takže jsme schopní více, trošku, máme větší manévrovací pole. Můžeme tam vymýšlet různé, různé nové koncepty, jako je právě bojování nebo souboje bojovníků, kteří jsou váhově úplně jinde. Ale ty zápasy jsou zajímavé lidi to baví, zajímá, takže i takové věci se u nás objevují a budou objevovat nadále.